Dnes jsme se zúčastnili druhého zájezdu do Moravského krasu, kde jsme navštívili punkevní jeskyně s projíčkou na lodičkách. Dále následovala prohlídka propasti Macocha, kde jsme se dostali lanovkou nebo někteří pěšky. Účast byla nadprůměrná, což znamená, že byl autobus plný. Lidem se to líbilo, počasí bylo celkem přijatelné, celkem se to vydařilo. To bych dál dodal. Plánujeme další zájezd, možná pradět, možná někde jinde, záleží, jak se ještě domluvíme. No tak my jsme si tu postoupili hlavní části tohoto předního domu a přímo před vámi si můžete všimnout našeho zrcadlového jezírka. To je uměle vytvořené a zrcadlovému říkáme proto, že když se správně nasvítí, jako třeba teď, výborně, tak se vyhlo odrazu, můžete podívat na krávníky jak ze stropu, tak i ze břehu. V jeho popředí si dále všimnete zříceniny hradu na skále. Na břehu potom třeba sluneční vrby, vedení dvou krystalických vodopádů, pod kterými se nám usadily i dvě skvělé sovičky. No a toto všechno můžete sledovat z dvoumetrového tureckého minaretu. Jak už jsem mluvil tady o těchto krávnících nahoře, těmi říkáme brčka nebo třeba makarony, a to z toho důvodu, že jsou úplně duté. Voda po nich proto stéká jak zvnější, tak zevnitř a stáví se tak našimi nejrychleji rostoucími krápníky v celé jeskyni. 1 mm krychlový těchto krápníků, což je pro vaši představu asi špendlíková hlavička, naroste za 3 až 5 let, což je stále velice dlouhá doba, ale u normálních krápníků, které vidíte všude kolem této délky, dosáhneme za 15, 20 nebo i 25 let. Když se posunete maličko blíže ke mně a otočíte se, tak někteří z vás můžou spatřit dva jeskynní komíny, z čehož jeden má metru 13, druhý metru 16. Ani jeden z nich nám všem nedosahuje zemského povrchu, jelikož se nad námi stále ještě nachází asi 120 metrů devonského vápence. No tak nám se podařilo dojít na samotné dno propasti měřících z těch 138,5 metrů. Přímo před vámi si můžete všimnout kudu dolního. Přímo nad námi by si všimli mustního, kdyby se tam nenazel skákání přes. Dal pod dolním můstkem si všimte tady takové dvě jeskyně podmůstkova. Po mojí levici to mi potom jeskyně na. No a když se podíváte za sebe, tak si všimnete jeskyně Erichovy, která je zajímavá tím, že v ní není absolutně nic. Jediná věc, která se dá z této jeskyně vypíchnout, je to, že zde přezimují netopíři, údajně až 11 druhů, ale když už název tohoto slova vypovídá, tak jenom přezimu a proto je zde aktuálně nevidíte. Zajímavostí dále je, že Macocha býval jeden velký jeskyní dom, kterému se protrhl strop a tak přehradil říčku Punku na dva toky, z čeho vzniklo jezírko horní po mojí levici s hloubkou asi 13 metrů. No a dále jezírko dolní, tam po mojí pravici, ta kaluž, no s hloubkou neuvěřitelných 52 metrů. No a teď už k tomu, jak naše propast dostala svůj ikonický název. Pověst totiž praví, že byl jednou jeden vdovec. Tento vdovec měl syna Martínka, no a jak už tomu tak bývá, tak chtěl Martínkovi domů přivést nějakou hodnou maminku. Domů si tak přivedl velice krásnou, za to velice zlou, Macechu, v původním nářečí Macochu. No a tato Macecha Martínka nesnášela, jelikož se snažila o dítě vlastní, a když se jednoho dne tyto snahy vyplnily, tak se rozhodla, že se musí Martínka jednoduše zbavit. Namluvila mu proto, že půjdou sbírat jahody na okraj tehdy ještě bezejmenné propasti, jelikož tam rostou ty nejšťavnatější a nejhezčí z nich.
Když se pro jednu z takových dál Martínek natahoval, bezmilostně ho schodila dolů. Ten měl však obrovské štěstí a velmi pevné kšandy a proto se uchytil o jednu z větví stromů. Tam křičel tak dlouho, dokud neupozornil místní dřevorubce, kteří mu přišli na pomoc. On jim pověděl, co se stalo, no a dřevorubci se tak rozhněvali, že se i s Martínkem vydali do nedalekých Vilémovic, kde Maceka s tatínkem žili. Tam jim vzali za nohy, za ruce, dokonce i za vlasy, dotáhli až na samotný okraj této propasti a zhodili ji dolů. Ta už takové štěstí ani kšandy jako Martínek neměla a tak spadla až na samotné dno. No a od těch dob se naší propasti říká Macocha.